Zdej mi, já jsem říkal, že se Skyros na serveru Kviplay a tak nějak mi napadlo, že ta věc s těma perlama, že tady extrémně moc perl by teď šlo ještě použít na takovou krásnou věc a to na mapě Cottage, že se to teď hrál jenom na mapě Stones a na mapě Cottage by to šlo krásně použít jako něco jako zvýšení šance na 11 killů. Jako samozřejmě, že 11 killů asi nedostanu, ale tak zkusit to můžu, že jo. Zvýšení šance proto, protože když jste superli, tak se můžu ze začátku takhle rašnout mid a mám prostě se můžu ke všem portnout dřív, než se stihnu zabít. Takže zkusit to můžu, pochybuji, že by to hezky vyšlo nějak extra, ale tak nějaká hezký killová hra by mohla padnout, když bych měl nějaký štěstí, bohužel už hráč umřel. Což je celkem problém. OK. No tak, aspoň se můžu pokusit, že ano, něco dát normálního. OK, to nebyl hezký ty. To nebyl vůbec hezký. Tak, teď bych měl dostat strength, no tak už jsem dostal, bohužel, už nepozdívám to jí použít hezky. Takže, má to hodně dobrý armor, já nemám skoro žádný dobrý armor, takže na to asi kašlu. Nemám ani projectile, bohužel. Ne, že by tam mě chtěl týpek ale jít, nebo chce, nevím, já jdu pryč, já na něj kašlu. No, stick, ten bys dal použít. Jak to uděláme? Genius, jo. Normálně genius. Tak teď už si koukne na jeden shot. One shot kill. Tak, jdem tamhle. Hele, helma. Občas von týpek zmizel, jo. Jsem ani nečekal. GG. A poslední dva hráče, na to je 7 kilo, to 7 kilo je nic. 7 kilo dá každý pleb. Tak, hoďme si zpívku. Ok, na něj kašlu. Na něj kašlu. Protože nemám dobrou zpítku a protože mám dojem, že jestli to 100% jistý, ale myslím si, že nějaký reach mám. Takže prostě schodíme to video takhle. Tak. No jako 100% si zase nejsem jistý, spíš nemá hacky než má, protože ty budu říkat, že má hacky, tak si určitě najde někdo v chatu, co bude psát, že nemá hacky a bude to obhajovat nebo cokoliv. Takže nemá hacky. Protože nedokážu takhle říct takhle z jednoho pohledu, že k tomu na Kviplay. Kde je to takový občas pochybný ty hity. Tak teď tam najít posledního hráče, protože nechci zase půl hodiny hledat posledního hráče. A je přímo tam tím směrem. Tak s tam portem. Už nemám ten čas být pořád, no. Tak teď na tady tom ostrově asi co. A tak já ho už vidím, no. A tady to je pak jako... Jakože tady chceš naložit nějaký TNTčka. Čo to vyhodil to TNTčko nahoru, no. Ale toho hráče to vyhodil celkem dolů. Takže GG. Tak dám další hru. A nedal mi to taky, no co už se přežije, tak dáme kotýč zase a teď se to pokusíme vyhrát trošku víc. Teď se to pokusíme trošku ještě víc vyčelit. A je, to je Zendrum. Teda ne, že bych tak nějak mi to vadilo, protože Zendrum je největší noob, ale... ale tak co už. Aspoň free kill. Aspoň free kill. Tak už to startne? Už to startne, dobrý. Tak. A kdybych dostal prly z první česky, tak by to bylo hodně super. To se děláš sem, že jsem to řekl a dostal. Až se k tomu, oh my god, takový věc, ok. Změna plánu trošku. A jdem zabít hráče rovnou, ještě... Ty tady typek se vydal, jo, já už jsem si myslel, že má diamondový meč. Ne, zabij si hráči navzájem, to mě štve strašně. Já jsem mohl dát krásný počet killů, no ale už se zabije všichni navzájem. Dokonce padají do videa všechno, bohužel, tak nic no. Už jsem měl takovou naději, než se pozabijete trošku, já si takhle přijdu, vezmu si Zendruma, vezmu si potom Honzíka. Říkám Honzíka, že si vezmu a teď si vezmu tady to dípka. Nádhera. Tak, do další by tak nějak chtěl jít hezky ke mně. A tady to už je poslední hráč. GG. Tady to byla destrakce hráče, jak něco, tak tam se ne, s tou nechcem, takže se budem utratit 5000 korun, abych měl kotič. Nádhera. Myslím si, že už mi dochází, už jsem za, tato, za map selector utratil tak 50 000 korun, možná víc. Fakt, reálně 50 000 korun, možná víc. Tak, Zentrum už tady nemáme, takže už myslím si, že ho to naštvalo, takže se odpojil. Nebo to prostě dal do jiné hry předtím, tak dáme další hru. A prosím zase perli v první české, prosím perli v první české, vlastně tady nemůžu mít první česku, protože jsem tady na blbý lokaci, ale tak co už. Tak, sakra, já zůstal jsem první,
perly spodní čestky nadhra. Tak ještě nějaký armor dobrý. Nice, dobrá zbraň. A ještě armor klidně, prostě chestplate, kalhoty. Ideální chestplate a kalhoty a ruky stačí. A mám další miliardu perel. Yes, to byl kill, takže tady to teda, bych mohl dát na stránku. Bohužel to asi ne. Ale jo, že. Ten hráč nevím, co dělal, ale je mrtvý, což je dobrý. Tak, to je další hráč. Tak, ten kombo týpek mě štve, protože mi vždycky pěre kily, už předtím mi bral nějaký kily. Ne. OK. To byl brutální, ty zase. Já tak mám rád perly. S perlami, nevím, skutečná sranda. Bohužel se to odstraní, je to takový... Že ty perly jsou extrémně výhodný pro mě, protože já s těma perlama celkem docela dobře umím. A tady ten týpek má takový reach, tyjo. Tak. A combo strike? Combo strike, netuším, kde je. No, což vlastně tady jsou hezky ty, že ano. On ještě nebyl refill, co? A to jsem pustil po sebe 7 hráčů. Tak. Tak počkáme, no. Co se dá dělat. Ach, já teď hráč tak nesnáším. A tamhle ho máme. Tak, tam rovnou portnem se. Co děláš? To je taktika? Nebo tady máš pisny? Jestli tady máš pisny, tak aspoň něco, ale no, tady nemá pisny. Dobře. Takže... O, klač hezky, tyjo, hezky klač. Zvlátím ti kalhotama. O, to dělal, o. O, pas na mě normálně udělal. Ok, teď mě docela ničí. Ok, jdem ho zničit. Nemůže se to tak umřít proti němu díčí. Tak, dáme další hru. Vezmeme si stone, ne, já jsem tam stone, no, což tady... OK, to mě stálo tak 2000 coinů. Ach jo, dobrý, aspoň to joinlo, jako teď, když jsem to dal. Dal jsem dva hlasy úplně do jiných map. Tak. Tak. Dáme si zpívku. Ko máme ve hře, asi nic zajímavé, doufám. OK, tady co mám... Dobré, to musím radši zkoušet dobře, protože tam té lokace, kde se hodně dobře dá spadnout. Tak perly. Ok, nejsou perly, ale tak aspoň něco. Ty jsi dobrý kill, free kill pro mě. Ok, to jsem udělal hezky, ale nakonec ti to nevyšlo, protože jsi to udělal moc pomalu. Ty máš perly, ty jsi panhard. Což no, potřebuji někoho zabít a ten tam hráč bych řekl, že má jakože trošku víc perl, takže tam za ním trošku jdem. Protože potřebuji se to zabít. Dobré. A tak mám na mě, okay, já jsem si totiž myslel, že má tam tu hromadu perel, jak tam bejvají, ale bohužel ne, no. Tak tady to byla taková slabší mapa, no. Jakože na killy, myslím tím, samozřejmě, že to vyhraju. Tak. A hodně málo killy budu mít, tam se ještě zabiju další hráči, tady všichni mají hodně dobrý věci, no, to je tím updatem, že se boostly mi nový věci a teď to jsem neměl dělat, ale jako jsem tam ho, protože je zase ten týpek jako před tu minulou hru. Tak co, tak pojď. A. Nechcem se mi tam úplně dvakrát skákat, ale jdu tam, protože jsem línej. Ty, on se jako udělal takovou tu věc, že si sundá čest pět a potom se ho nandá, dobře on. To mě fakt mám zabralo, nebo jako, že nemálem, zabralo to na mě. Wow, teď mám došla speedka, to nebylo hezky, to by nebylo hezky, kdyby došla speedka uprostřed toho. Tak, to ty. Spaní do vejdu, děkuju. Já mám špatný meč, ty hodil bys nějaký sekerka nebo něco. Počkáme si. Ne, na stranovku jsem tě chtěl pořádně vystranovkovat, bohužel už no. No tak, tak to mi nedělej. Trošku tady si upravíme terén, aby to šlo. A, že bych to dal, jo, nádhera. Nádhera. Tak. A dáme poslední hru, teď to třeba vědět co nejvíc, já jsem dal zase špatnou mapu, protože jsem zvyklý dávat stones, tak
Včera mi to doufám, kdy dobrý, chtěl jsem si dát kita, zase syndrom. Syndrom to lívnul. Řekl se a Galactus tak takhle kašlu. Tak. Jde na to. Čekar tady vlastně, nechci lučit česky, se to prostě pořádně rafšnout rovnou a dostat perly, perly, yes, perly. Tady týpek tam jde rovnou, jo. O, takový věci, takový věci, takový věci, to si dělá si mi srandu. Nepadejte, chci tvůj meč, děkuju. Tukon se perly týpek měl. Nikdo nepadejte do vejtu, ani se nehnout, ani se nehybete. Ani se ani nehnout. Všechny, které potřebuji já. Se tam zabijou bohužel už, no. Ne? Tak ne? Prosím. Prosím, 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 prosím. Oh, teď jsem vám hodil perlu. Oh. Oh, jo, jo! To si děláš srandu! To si mi děláš... Oh. LOL! Je to tam? Je to tam, guys? Je to tam? Je to tam? Já jsem tak strašně šťastný, to jo. Já jsem fakt ani nedoufal, že to dám. 11 kilů. 11 kilů. Světový rekord. LOL. Tak to byla krásná. Kujno se na to raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Počkej takhle čistě, čistě, tyjo, to si děláš srandu. Já jsem teď tak strašně šťastný. Takže teď musíte dát určitě like, protože prostě 11 kilů. Ahoj, ahoj.